asi 4 a asi 5 hráči ťa tlačíme spolu von zo spawnu. Já to vidím. Toto musí byť toto. Intro na to video. Dobrý deň a vítajte pri druhom let's play na Team Fortress 2, je to so mnou Moravian. Čo sa deje? Dobre, takže teraz urobím menší strich. No. Pozor, bacha. Za chvíľu máš celý Uber Charge. Máš Uber Charge. Poď! Sekl Oh, se yes. to! Iď, killuj. Milujem, aspoň sa teda o to snažím. Au! Tam je sentry. Chod dozadu. Chod dozadu, počkaj, nech ťa nahývujem. Dobre, teraz choď. Počkej, ešte... Keď budeš mať červené HP, tak nechoď ešte. No choď. Choď. Jo. Čo sa bol tam je centry? Počkaj, nech budeš mať také jak biele okolo toho kryžíku. To už Dobre, otoč sa doprava, je tam kýlo. Au. Milujem je hlavne. No, už. Pozor. Tam není centry. Ne, já tam furt... Chod dozadu, chod na spawn. Chod na spawn. Ty si blbej. Achievement získám Rasputin. Hej, dostal som achievement bedside a ty si dostal achievement Rasputin. A co to znamená? Že v živote si už, že v jednom živote ťa trafil granát, raz ťa strelili, horel si sa uhasil a potom si zomrel. Prdele. Au. Oh my god. Prdele. To byl ten její centry, jo. Že to je nenormálne, dáčo. Ježíš. Ja sa ani nepohnem a už toto. Au. Ježíš. No, vlastne Berem svoj family business. Tak pojď za medika, pomůžeš mi. Počkaj, hej. Medic? Kde si? Právě budu na spawnu za 2 sekundy. Já jsem na spawnu. Si tu. Dostal som achievement. Ježišmarja, to nejde zastřelit, ať je to cokoliv. Centrigano. Ne, to mě nemůže zachránit. Já to si tady. Nemám náboje. Chod naspäť. Poď sem. No jsem tu. Poď sem ku tomu sa postav, ku tomu tu. Aha. Tak jo. Tak pojď mě ho.
Oh shit. Co to sakra? What is that? Někdo zmrazil? Špion. Zvíš to! Zvíš to! Já nemůžu zpátky. Já mám málo healů. O to si chcípnu. Počkej, já si berem skautík a jdem za tebou. A jem. Berem. Jsem na spawně. Jako berem si dink. Medic 95421 Taký fajný medic. Hypercharge. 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 To mě zabilo? Hypercharge. Medic. Aj. Aha, tak se to. Čau, Moravian. Moravian is a spy. Já nejsem spy. Já vím. Ale jsi zlý, protože jsi spy. Cože? Jsi zlý, protože jsi spy. Já nejsem spy. Zabil jsem dvou v jedné místnosti. Do prčí zdal mám medic blbý. To čo? Já jsem medic. Ok, kde jsi? Tady jsem. No, heal má, pod za mnou. Miluji tě. Máme ochranu před spymi. Počkej. Je dobrý. Víš, jak mi to žere munici, Au! Ježiš. Taký backstep. To Ja idem za snajpíka teraz. Ne. Ja keď komu dám headshot, tak ty za to dostaneš tiež. Jo. Pointy. Au! Dobre, že ja som mal ten. Ale Dobre, dal som kill. spy je u nás, ty. Dostal som achievement, shock treatment. Počkaj, dám si toto. Ďalší rezidentný Mně štít. tu nejde spy. Aj spyový headshot. Mission ends in 30 seconds. Mission ends in 30 seconds. Počkej, někdo mě volal. No tak nic. Budu healovat tebe. Mission ends in 10 seconds. Ježiš, medic. Au! Medic. Počkej, já se potřebuji vylečit taky. To pojď k tomu dispenseru. Au. Teďka zkusím jít za skauta. Oh shit, teraz sa otvorila druhá mapa. Já jsem u červených. Príprava. Však hej, lebo sa vymenili týmy. Aha, takže my jsme proti sobě. Ježiš, príprava. Mission begins in 30 seconds. Chápeš, on stáva Sentriganu vedľa spawnu. To aký blbec. Ja idem tiež o scouting. Choď ku ich spawnu rýchlo. Hej, tak tohle je retle. Já se si stáhnu zbraň 10 seconds. jako od Rainbow Dash a normálně jako ono to má jiný ruce, než by teda mělo mít. A čo? No jako má to To je ruce urobené na ten skin, normálního vieš? skauta. To prdele. Já hořím, ty vole. Oni nám určite dajú prvý control point. Au! Being captured. A dal som do spaja. Takže dáme dole medic. To je zatiaľ pre tento diel všetko. Ďakujem, že ste si ho prezreli. Je to trošku dlhší diel. Subscribe, like. Čus.